Krásné ráno, my vás vítáme u nového videa. Dneska je pondělí, velikonoční pondělí. A teď jde na svoji první mrskačku. Tak jsem si říkala, že začneme nový vlog. Že to bude takový hezký odstartování, viď? Už máš pomlásku upletenou o taťku. Tak si myslím, že to bude hezký. Tak vítejte u nového videa. Slepička vám snese jiný, další. Pojď. Tak ukáž, kam to chceš. Komoře kouzlu na zeleným proutek se ohýbá, vajíčko se kolíbá. Slepička dáť vajíčko křáv, máte nám ho, paň má. Tak to zase od nejmladší. Tak jo, tak hodně, hodně doprovodej, tady se malo hodně, tady malo hodně, tady se popíjí, slepička vás nese jiný. No, vidíš? Pepíku, slepičky nám chcílo. Matík, slepá světá. Hodně, doprovodej, tady se malo hodně, tady malo hodně, popíjí, slepička vás nese jiný. A to bylo na druhý konce. Hodně, doprovodej, tady se malo hodně, tady malo hodně, popíjí, slepička vás nese jiný. Co vám budu povídat, nebylo to zrovna nejjednodušší všechny holky obět s pomlázkou, ale už to máme za sebou, takže si užíváme klid, pohodu, dobré jídlo, ale hlavně čas s rodinou je to nejdůležitější, co máme.
kámo, jedu pro kapra. Tak jo, ať se daří. Děkuju, ahoj. Ahoj. Ta lehká výbavička. To teda. Pohoda. Ahoj. Ahoj. Tady vám přidávám recept na tu nejlepší a nejrychlejší bábovku, kterou vlastně peču pořád dokola. Let's say the things that we both know. Gonna take these words and make them stone. I know a place on the edge of town. The whiskey and the wind are the only sound. Let's make like a tree, grow some roots, do all the things that old folks do. I need you and you need me, what else more could someone need? Krásný den, já vás zdravím asi po dvou dnech od Velikonoc. Já jsem teďka akorát cupí na procházce, ono dneska je takový aprílový počasí. Chvilku sněží, pak prší, pak svítí sluníčko, je velký vítr, takže Teodorek zůstal doma s taťkou, ty se dívají na ryby na televizi a já jsem si říkala, že ty chvíle využiju a chvilku si tady s váma popovídám. A to o tom našem myšlení, protože jsem si říkala, že vymyslela jsem takovou hezkou analogii negativního myšlení. A to představte si malý prasátko. To je ta špatná myšlenka, třeba teď tady ta covidová situace. Tak si ho představte jako malý prasátko, který si vsadíte do hlavy. Myslíte na to, díváte se na zprávy, čtete se o tom na internetu, díváte se na průzkumy, pak jdete do obchodu, tam o tom se všemi mluvíte, chodíte k rodině, tam to rozebíráte a jak to takhle furt rozebíráte, pořád dokola a dokola to omýváte, tím vám to prasátko roste. Vy těma myšlenkama to prasátko krmíte, roste a roste, tím pádem vám rostou negativní myšlenky a už nemyslíte na nic jiného, protože to prasátko vám vyrostlo do takové velikosti, že už se tam nic jiného nevejde. Ale když začneme myslet na to, na co myslíme, myslím tím, že doufám, že to bude dávat smysl. Když začneme pozorovat naše myšlenky, začneme se soustředit, kam posíláme naše myšlení, tak najednou si řeknete stop, takhle ne, takhle prostě mluvit nebudu, nebudu se na to soustředit a místo toho začnete přemýšlet, jak tu situaci využít. Je mi jasný, že se mi to tady mluví, že jsem zdravá, nemám doma děti a tak dále, ale myslím si, že je nás tady hodně ve stejné situaci jako já, kdy jenom nadáváme a nic se nám vlastně neděje a místo toho bychom to mohli využít. Já jsem to využila, tu samotu, na to, že jsem se začala soustředit sama na sebe, začala jsem na sobě pracovat a je mi strašně fajn. Začala jsem se vzdělávat a myslím si, že mě nic lepšího potkat nemohlo. Já věřím, že ve všem špatným se najde něco dobrýho. A když to uchopíme za jiný konec, za který ho berou všichni, tak věřím, že se dopracujete k té pozitivitě, že si půjdete za svými sny a dopadne to všechno dobře. Vlastně ruku na srdce, my to stejně neovlivníme. Když to budete pořád omílet dokola, tak stejně na tom nic nezměníte. Tohle je situace, nad kterou my nemáme moc, ale nad sebou moc máte. Takže cokoliv se vám stane, jenom na vás, jak vy si to přeberete. Doufám, že to dává smysl. Já vám uvedu ještě jeden příklad třeba, jak jsem teďka maminka. Tak ze začátku jsem se setkávala s tím, jak je to těžký, jak... Teď možná urazím některé maminky, ale vážně to tak vyjdám. Je to strašný, Liduško, vůbec se nevyspíš, ty prdíky a prsa a všechno špatně a s chlapem prostě nějaký milostný vztah, už vůbec nic. No, upřímně, naše babičky byly půl roku na mateřský, pak museli od toho malinkýho miminka odejít. Neměli sušičku, neměli pračku, neměli myčku, neměli plínky jednorázový, neměli nic a stejně byli šťastní. Stejně si to užívali, takže já si myslím, že i to, co vám to dítě dá,
Ježiš, jo, mě je tak hezky, jen o tom mluvím, protože když se na té Jiu vzpomenu, to, co vám to dítě dá, úplně nahradí tady ty myšlenky. Jako, že se nevyspím, no tak se nevyspím, no. Ale co, on se na mě usmíje a je mi zase hezky. Ale kdybych začala pořád v sobě umílet, zase jsem se nevyspala. A to jeden na prd. A panebože, teďka budu zase protivná a chlape, nemluv ani na mě. No tak jak by to vypadalo. Je to vážně na vás, jak si to v té hlavě nastavíte. A doufám, že začnete přemýšlet nad tím, jak myslíte. Umět se zastavit. A jí pomáhá hodně to, že když třeba někoho pomlouváte. Já se taky pořád učím. Tak se na sebe podívat z vrchu. Mít tu situaci jako film a dívat se a přece takhle se nechcete chovat. Takhle ne. Takže zamýšlet se nad tím, nad čím přemýšlíte. To je asi ta myšlenka. Tak jo, mi dost cuký to tady proběhnout a jdu si projet v hlavě svoje vděčnosti, protože jsem se nevyspala a nějak se to po ránu nestihla. No. Tak to jdu napravit a jdu si projet vděčnosti aspoň teď. Děkuji za možnost, že tady pro vás mohu tvořit, že tady se mnou jste a jste pro mě inspirací. Děkuji za každý nový den. Děkuji, že mám v životě možnost se pokaždé rozhodnout podle toho, jak to cítím já. Děkuji za moji rodinu, za to, že jsme všichni zdraví a máme se rádi. Děkuji za náš dům, za to, že můžu tvořit domov. Mimo tvorbu na papír a plátna také ráda tvořím v kuchyni. Zkouším neustále nové recepty, potraviny a snažím se, aby jídlo, i když je sladké, bylo co nejzdravější. U všeho mám samozřejmě už malého pomocníčka, takže na všechno trvá dvakrát tak dlouho, ale jsem ráda, že to zatím vůbec jde. Během vaření a pečení mám většinou s Teďou pokaždé takové malé fitko. Ale je to fajn, protože za tu dobu člověk hodně vyhladoví a potom oběd chutná mnohem více. Snažím se, aby jídlo bylo pestré, barevné, lehké, protože pokaždé přichází zákusek. Když mám čas, tak se snažím jídlo co nejvíce vychutnávat v tichu, v klidu a užívat si ho. A závěrem videa bych vám chtěla dát ještě jednu velmi cennou radu. To je dělejte drobnosti, jak pro sebe, tak pro ostatní. Protože díky maličkostem je ten svět krásnější.
krásný den, já vás zdravím po několika dnech, které byly skoro všechny stejný. Vařila jsem, uklízela, malovala a tak nějak nebylo co natáčet, ale dneska je krásný den a rozhodla jsem se, že pojedu za mamkou a za babičkou na chatu, kde si tady posedíme a popovídáme. Včera jsme měli oslavu narozenin, z toho vám tady dám pár sestřihů, ale moc jsem tam nenatáčela, jelikož nechci tím nikoho obtěžovat, takže jen takový malý ústřižky. A včera jsme měli ještě jeden dobrý zážitek, protože já si chtěl opíkat špekáčky a chtěl si udělat dokonalý dřívka. No a sekerkou si rozsek kus prstu, takže včera ještě na záchranku. Teda záchranka k nám přijela a on pak musel na chirurgii. Takže to bylo takový nic moc, dneska ho to hodně bolí, ale snad to další dny bude dobrý. Už se tady kochám kytičkama a klidem, sluníčkem, teplem, protože příští dny má být zase zima, takže nabíjíme déčko. Tak já vám jdu ukázat tu krásu tady. A ukončit vlog. Tak. Děkujeme, že jste se dívali až do konce. Doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte nám komentář, like, odběr a budeme se těšit u dalšího videa. Na zdraví! A jinak se ten život dělá hezky, viď? Tak ahoj. Čus. 7 lifetimes we meet in life.